Trouble Gang nebo nic. Tahle ta parta dokazuje každým svým dalším krokem, že si vydobila originální a důstojný místo na české hudební scéně. Chlapi mají venku novou desku 2, kterou právě dneska představí live tady v Lucerna Music Baru. Jsme generace velkých snů, jsme si museli ty věci sami být. Na té nový desce 2 jste jakoby dost přitvrdili, ono to dost šahá až do takový jako progresiv metalu. Kde se to vzalo, jako vlastně tahle ta odvaha, protože to je docela odvážný na to, že se pohybujete mezi jako rapovýma lidma, který by to nemuseli až tak zkousnout. Tím, jak už jsme začali s deskou Dead Man Walking šahat jako fakt do všech žánrů, co se týče country, rocku a tak dále, tak si myslím, víš, to je výhoda, my si můžeme dělat, co chceme, a to je na tomto hezký. My neutočíme na rádia, nemusíme dělat nějaký mustr, který hrajou v rádiích, a tím jsme svázaný. Ale víkend je takový jako do rádia. Naše tracky byly vždycky jako dost vážný a tohle je věc, která odráží jako reálný kapelní jako život. To je všechno pravda tam jako. Kluci, koho máte nejradši z Trouble Gangu? Všechny. Myšáka. Taky Myšáka. Artyba. Hele, Bohnuta. Jede s váma teďka nový kytarista Tomáš Radsavský, co s ním? Jaký je? Dáváte mu čout, je zelenáč? Nebo? Ne, málo paří. Hraje naprosto skvěle, ale vždycky já, tyhle, já pařím, vole, dělá tam takhle sám kivy, vole, přesně jak starý Jirek, já říkám, tyhle, chcíš makat víc? Co to bylo, to nějaký exnutí tvoje, co se stalo? To můžou oni mě vyčerpat. No, to je mi jasný, ale co jeho pohled? No, bylo toho moc už nějak, no, tak jsem to nějak nezvlád. Bylo se tělesný vyčerpání? Tak nějak, no. No a naše show hlavně, když vidíš hodinu 20, jak skáčem nahoru dolů, tak ono to není úplně, jo, když se třeba nevyspíš, tak je to dost náročný potom. Třeba půl roku v kuse.